Takže ahoj, já vás zdravím na mojím reakčním YouTube kanále a dneska se podíváme, co si Adela pro nás na TikToku opět nového připravila. Jinak tady na začátku vám přidám fotky, kde Adela bydlí, jak to tam vlastně vypadá, protože jsem vám to slíbila a někteří to chcete vidět, jak ten byt je velký a jak to tam vlastně vypadá, takže vám to tady přidám. Našla jsem to na internetu, ten byt je její, jako bydlí teďkom v něm, není to žádný fake, je to vážně ten byt, co v něm je teďkom. Takže jak jste viděli, Adela tam má kuchyň, má tam normální linku, na které klidně může vařit, má tam ledničku, má tam i takový menší sporáček, na kterém si taky může klidně uvařit klidně polívku nebo prostě normální jídlo, určitě se to dá, je sama, určitě by nevyvařovala nějaké velké kotle, takže určitě jí to myslím, že stačí. A to, že si ona vymýšlí, to je její chyba, úplně její chyba, jinak určitě všechny věci se jí do toho bytu určitě nemohly vlézt. Prostě tak se tam maximálně vlezou 10 krabic. Ani to ne. Já si myslím, že tam toho nemá úplně spousta přestěhované a zbytek prostě vyhodila. Slyšela jsem. Jo, slyšela celou dobu. No jestli nemáš rychlovlnnou konvici, jestli není lepší kafe domácí s mlíkem. Ani když si uděláš, já si třeba dělám slabý, dám si do toho hodně mlíka. Adelo, ty si prostě vymýšlíš, kdyby si chtěla šetřit peníze, kdyby prostě si chtěla odkládat každý měsíc, tak prostě to kafe doma přežiješ. Ne, že ti nechutná, tobě chutná, že tobě se nechce dělat to kafe. Minule v tom bytě jsi normálně dělala kávu, dala jsi tam karamel, dala jsi tam cukr a tak dále. Chutnalo ti to, říkala si, že je to výborné. A teďkom najednou, že ti to nechutná, teďkom najednou potřebuješ kupované, prosím tě, Adelo, fakt jako přeháníš. Ká. Nemám tady věci do lednice, protože ta lednice je také don. Protože ta lednice, ona hodně praská a to není dobrý. Tam ta holka není normální, ona si vždycky hledá nějakou výmluvu, proč prostě nemůže třeba dávat věci do ledničky, nebo proč prostě nemůže vařit, Adelo. Prosím tě, proč by lednice praskala? Minule praskala vana, teďkom praská lednice. Prosím tě, Adelo, jako nehraj to tady na nás. Jako, i kdyby ta lednice nějak praskala nebo dělala nějaké zvuky, tak jestli funguje, tak je úplně v pořádku. A to neznamená, že do ní nemůžeš dávat věci. Prostě já jsem tu ledničku viděla na té fotce, ta lednička je malá. Určitě známe tvoji výmluvu, ta lednička se ti nelíbí, protože není velká a proto prostě do ní nebudeš kupovat věci, prosím tě, máš fakt dost. Tady je všechno s promenitím. Takže budeš šetřit a budeš si chtít koupit nový, jo? Co nový? No ledničku, tu kuchyň si říkala, že by si... Já potom musím říct makléři a on bude prý pak tu lednici prodávat. Adelo, prosím tě, nic nového nekupuj, protože když se budeš znovu stěhovat, tak opět to tam necháš, anebo to prostě někam vyhodíš. Prostě to je zbytečné, aby jsi něco kupovala nového. Radši zůstaň ve vybaveném bytě, začni si na to zvykat a zbytečně nevyhazuj peníze do kanálu. A ty jsi tu... Jo, tam lednice byla tam, ale měla si svoji pračku se sušičkou, to jsi nechala v tom bytě, jo? Nechala, protože oni co nás stěhovali, ty manžele, tak řekli, že se to neutáhne. A dal ti za to aspoň majitel nějaký peníze? Tak. Vtáhnout někým jiným. Teď ještě neudělám nic, že jo? Já vím, tak si všechno řešila na poslední chvíli. Oni tě stěhovali prostě na poslední chvíli. Adelo, ty jsi neměla ani zabaleno, oni to tam celou dobu stěhovali a ty si tam balila krabice nahoře. Takže se není čemu divit, že to třeba nestihli, nebo že se jim už nechtělo. Jako,
kdyby si řekla, prostě pojďme, odvezeme tu ledničku, nějak to nabereme a tak dále, tak by to nějak šlo, Adel, udělat. Jenže ty si bez tak nad tím mávla rukou a řekla si, mě to je jedno, ať si ji tu klidně nechá. Protože tobě to je všechno jedno, protože ty si na to neviděla žurkama. Hodně jim to karamel. Karamel můžu. A to kafe bez karamelu mi nechutná. A mě zase, co se mi lidi líbí, já když si u nich od toho Starbucksu objednám kafe, jo, tak vždycky vzkaz na taštičce, vzkaz na kelímku, že koukejte, jak jsem si objednávala ty nudle, tak mi popsali tašku. Sám já už tak třetí den u Adely vidím jenom ty nudle. Adelo, ty nemůžeš pořád jíst nudle. To by to přestane za chvilku chutnat. Prostě chytni se za tu hlavu, začni přemýšlet a začni si konečně uvařit, no, začni si konečně vařit normální jídlo. Jako vydrží ti to třeba 3 dny nebo 2 dny to jídlo. To není, Adelo, tak těžké. Najdeš si recept na internetu, uvaříš si to jídlo a můžeš ho jíst. A než chci furt budeš objednávat nudle za 300. Jako mi to přijde moc? Jako fakt moc? Oni už mě úplně zbožňujou v tom Wukinu. Strašně dobrý ty nudle, jako za tu... Nebylo dobré za ty 300, co si to kupuješ, jinak Adelo, oni tě nezbožňujou. Oni maximálně vidí, že tam furt objednáváš nějaké jídlo, tak asi prostě ti podepíšou nějakou tu tašku pro radost, ale určitě si neříkají, že tě tam mají rádi, že tě tam milujou a tak dále, prosím tě. Jim jde o to, aby si tam nakoupila, aby z toho měli nějakou tržbu, víš? Tady jsou strašně dobrý. A je tam toho hodně, že já jsem to ještě ani nesnědla. A hlavně, co mi tam chutná, jenom si to bude ukázat. To asi neukážu teďka, ale já tam mám to. To je strašně dobrý, smaženou cibulku. Hele, Georgia, nechci být jako, že na tebe nějak... Já teď nemám žádný prášek na bolest, takže... Au, se nemůžu moc na tu... Tyjo, hej, ale tak to už není sranda, lidi. Já mám i nějaký horký čelo, tyve, ještě abych byla nemocná. Podle mě, Adelo, bys si měla změřit teplotu teploměrem a ne rukou. Jinak, Adelo, jestli budeš nemocná, tak máš ležet v posteli a nevysílat na TikToku. Tak, jestli tě bolí hlava, to samé. Prostě ležet v posteli a nevysílat zbytečně na TikToku. To není důležitá věc, já si myslím, že je důležitější zdraví. Tyhle, nechci být nemocná, to fakt ne. Teď začal zase lítat covid pitomej. A znáte tady tu skupinu lidí? Ne na nic. Díl už streamovat nebudu, víš co? Já říkám, já musím obvolat ty psychiatry. A musím... Jinak dneska Adela ráno vysílala a říkala, že potřebuje zavolat psychiatrovi. Adelo, včera jsi měla volat, včera jsi psala do svého deníčku, že tam zavoláš včera. Proč až dneska voláš? Furt to jenom odkládáš, minule to bylo, že zavoláš 27. Pak byla nějaká výmluva, že oni byli na obědě. Teďkom to bylo 2., že tam zavoláš, zase si tam opět nevolala. Dneska je 3. A nevěřím tomu, že ty jsi tam volala, i když jsi to teďkom říkala, já tomu prostě nevěřím. Prostě tomu, Adelo, nevěřím už. Vrátit to do toho T-Mobile a pak ještě se musím s tou kosmetičkou na zítra. Všichni spí, souhlasím, poněžovači. A zítra musím, na zítřek se musím domluvit tu kosmetičku na ty umělý řasy. Olivko, poslouchej, budu mít zítra umělý řasy udělaný. Jedna paní se mi nabídla, že přijede do Prahy a udělám je. Hustý, ne? Ta holka si furt stěžuje, že nemá peníze, že nemá na kauci, že nemá na to. Ale ona si jde udělat umělé řasy? Jako, to snad nemyslíš vážně, Adelo. To není důležitá věc. To není důležitá věc a ty to vůbec nepotřebuješ. Ty nikam nechodíš, ty si furt, Adelo, zavřená doma. Ty žádné řasy nepotřebuješ. Tak jako nechápu, k čemu si je budeš dělat. Fakt nechápu. A jestli si je uděláš, tak si, Adelo, nestěžuj, že zase nemáš peníze.
Já poprvé v životě budu mít udělaný nadaný umělý řasy. Jakože ne nalepený, ale jakože fakt udělaný umělý řasy. Teď mám jenom řasenku svojí. Já si myslím, že když ti budou dělat ty řasy, tak ti to tam budou lepit. Jako jak by se to asi přidělalo, prostě lepidlem. To je úplně jedno, jestli si to děláš doma sama, nebo ti to dělá kosmetička. Jako od kosmetičky to bude vypadat hodně lépe, než by si to nalepila ty. Ale určitě to budeš mi přilepené. Ale to je super zasenka, bo tady říkala. Já mám nový rok, nový život. A hlavně nemám kluka lidi, jak jste si na Silvestra mysleli, že jsem tam byla s nějakým klukem, jste opravdu pitomí, když jsem tam, můžete se podívat i na moje video na YouTube, byla jsem na tom Václaváku sama. Adelo, opět lžeš, ty jsi na tom Václaváku byla s někým. Už vidím, jak ty lezeš mezi několika lidí o Silvestru, o půlnoci, sama, už to vidím úplně. Prosím tě, Adelo, ty si vymýšlíš si. Měla si říct, ano, byla jsem tam s někým, třeba s kamarádem nebo s kamarádkou. A ne, že si budeš vymýšlet, že jsi tam byla sama. Lidi tě určitě viděli. Takže si tady nemusíš vymýšlet. A že jsi natočila nějaké video a jsi tam sama, no jasně, to můžeš natočit. Ale to ti nikdo, Adelo, nevěří. A u mě doma nikdo nebyl. Terezo, prosím tě, nepíš takový věci. Děkuju. Tak lidi, jsme na konci videa, snad se vám tady to video líbilo a já se na vás zase budu těšit v dalším videu, kdo nemá odběr, budu moc ráda, když mi ho dáte a ahoj.